podává lidám a pánovi ruku, podává ji vždy dlaní dolů. Dlaní dolů, ta, která podá vlastně jen konce prstů, pán pak přijme ruku tak, že drží svoji ruku dlaní nahoru, ruku dámy pak lehce na konečky prstů políbí, ale tak, aby ji příliš fousem nelechtal. Dáma se zardí, fous. Pozor, začínáme. Moje ústa, ruce líbá. No ruce, jak jsem tě to učil? Začervenej se, ruměnec. Jak? Zataj dech. Jak se to tváříš? Vypadáš jak tuleň. Sladce se usmívej. No, podívej se na mě. A ještě jedna důležitá věc. Hlas musí být jasný, nejlépe zvonivý. Asi tak. Dobrý den, buďte nám vítat.